Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u krátkých VIP zpráv, teda u krátkého VIP světa. Tak první rubrika, jo, do zvuky víkendu. První. V sobotu bylo vyznamenání nebo předávání těch vyznamenání. Vypadá to, že okolí prezidenta republiky nebude úplně mediálně oblíbené a novináři začínají být podezřívaví. O čem mluvím? O Janě Vohralíkové, což je kancelářka, nástupkyně Vratislava Mináře. Ono se jí říká Vratislava Vohralíková, jo, nebo Jana Minářová. Jo, že její postup je hodně podobný tomu postupu kanceláře prezidenta Zemana. Zejména v tvrdosti a rychlosti nahrazování předchozích zaměstnanců svými oblíbenci a obklíčení prezidenta republiky jako pavučinu, aby se k němu nedostal. A to předávání těch vyznamenání probíhá tak, že se čte kancléř nebo kancléřka vpravo v tom sále, čte seznam těch vyznamenaných, prezident nic neříká, počká, se to přečte a udělí to vyznamenání, potřese rukou a něco si soukromně s tím vyznamenaným řekne. Ale veřejný projev má akorát ten kancléř nebo kancléřka. A Jana Vohralíková samozřejmě se dostala pod mediální pozornost, co tam přeřekne a co tam neřekne a co tam má říct a nemá říct, protože všichni čekají na další její chybu. Už jí prostě média nemají rádi. A ona tam udělala jednu takovou zvláštní přeřek, ona jich udělala víc, ale když vyznamenával prezident republiky letce RAF, to znamená ty, ty účastníky bitvy o Anglii, tak tu zkratku RAF, kterou běžně používáme, říkala RAF. To nevím, já RAF říkám něco jako ve smyslu zlý pes, jo, RAF a ne letec. A Slovensko má taky novou ministrini kultury, jmenuje se Šimkovičová. A média si z ní dělali ze začátku srandilu, že není moc chytrá. Teď ona nějak jako v nějakým pohnutí mysli napsala dopis českému ministru kultury k 28. říjnu, proto je to v rubrice do zvuky víkendu. Akorát je tam asi 50 pravopisných chyb a gratulovala k založení Česko pomlčka slovenského státu. Já věřím, že tato dáma to fakt neví, jo, že to bylo Československo v jedním, jedním slovem. A že tehdy v roce 1918 dokonce Češi a Slováci formálně nebyli, jo, protože formálně se uznávalo Československý národ, nebo uznával Československý národ, co se potom překonalo naštěstí a tohle vedlo vlastně až k rozpadu Československa. Ale napsat Československý stát v roce 1918, to svědčí spíš o tom, že nebyla na hodině dějepisu. Ovšem mezi náma, mezi politikama, takových lidí, který nebyli na hodinách dějepisu je strašně moc, ne na Slovensku i u nás, tak dobrý, my vám to odpouštíme, paní ministrině, protože my takovýhle exoty tady máme taky. A teď pojďme rychle. Do zvuky Stardance, já jsem to říkal včera, že se mi to tentokrát mimořádně nelíbilo, jo? Ta, ta, epizoda nebo ten díl té Stardance, protože ta porota z mýho pohledu byla příšerná, jako příšerná. zejména chlopčí, který furt každému říká, že má málo energie a že do toho dává málo energie a že je málo rychlej. což z toho dělá soutěž, a ty ostatní upřímně nezůstávají moc pozadu, což z toho dělá soutěž vrcholového tance jo? v pohodě, Jestli chcete dělat vrcholovej, nebo hodnotit vrcholový tanec, tak tam musíte zvát lidi, kteří vrcholově tancují. A jestli chcete hodnotit množství té energie, tak tam zvěte lidi, kterými třeba do 30 let jo, a uběhnou 5 kilometrů, já nevím, po 20 minut nebo po 15 minut, pak budou mít energie dost. V takovém případě tam pak nezvěte lidi nad 60 třeba, jako byl pan Prachas a paní Chilková, protože ty logicky, ten fyzický fond mají prostě menší a zbytečně je tím ponižujete. A mně se to hrozně nelíbilo, protože paní Chilková je nejen úžasná herečka, ale taky fantastická tanečnice a pan Prachas je úplně to samý. A ponižovat je kvůli tomu, že nemají dost energie, co by si představoval pan Chlopčík, u 25-letého tanečníka je prostě jednoduše nefér. A teď uh, ustihneme jenom zprávu z oblasti výročí a narozeniny. Uh, včera uh, by slavil narozeniny Stanislav Gross, já jsem to včera nezmínil. Český politik, otec dvou jako mimořádných dcer Natálky a Denisy. Obě dvě umělkyně. Natálka exceluje v muzikálech, v solovém zpěvu. Uh, její sestra Denisa byla dokonce mistriní světa ve stepu, jo které měl se svojí ženou Šárkou, se svojí druhou ženou Šárkou, kterou potkal v poslanecké sněmovně. Spolu vytvořili krásný pár. On, Stanislav Gross, měl velkou kontroverzi. On říkal, nedokázal vysvětlit původ těch peněz na nějaký byt tady u nás na Barandově a říkal, že je to křišťálově čisté. No, novináři potom dokazovali, že na to nemohl ušetřit. Upřímně z pohledu dneška, ten jeho prohřešek byl naprosto bagatelní a dneska se za takové věci nerezignuje. On tehdy rezignoval, odešel z politiky, staral se o svoji rodinu, krásně se o ní staral. Jo. Tvořili takové idylické idilic, rodinné společenství, dá se říci. Své dcery doprovázel na všechny jejich vystoupení, umělecká, staral se o vozili je. Musím říci, že já jsem ho viděl jenom párkrát v životě, ale z mýho pohledu ten chlap měl jako respekt aspoň takhle to, takhle to vidím, odešel hrozně brzo ve věku 45 roku, na amyotrofickou laterální sklerózu, tu, tu nemoc ALS, která je nevyléčitelná, s kterou se samozřejmě statečně prál, ale ten jeho boj byl předem prohraný. Tak se na něj chtěl tady na tom místě vlastně blídně vzpomenout.